mateřské školce pod Zámčí a hradecké děti se seznamují s kuřátkama. Většina z nich kuřátko nikdy neviděla a těch několik, co kuřátko viděli, ho nikdy neměli v ruce. Kdo chce ještě do ruky kuřátko? Dobře, dojde na všechny. Vy je tam ještě jedno velký, se ti zdá, jo? Jo, no to no, a nesmíte křičet. No. Děcka, kdo si chce dneska pohladit kuřátko? Tak zvedněte ruku, dobrý den. A slyšíte, už tam pípá. Tak půjdeme se podívat, nejdříve si kuřátko pohladíme a pak půjdeme do zahrady. Děti, no. To má takový šmířička. A ono se bojí. No, tak. Podívej, ono se ani už nebojí. No, takovou kapsičku, jo? Kdo to chce ještě zkusit? Pojď sem, radíme, ale musíš opatrně. Matýšku, tady. Držíš, jo, ani to nejspí. A druhou mu udělej to okno. Tak radíme. Tak rádi ještě zkusit. Rádi, když tam ráno. Ano, ano. No, teda. Ještě někdo? Tři tam jsou. Vidíte, tři malá kuřátka. A já vidím slepice tam vzadu. Na zahradě u Krauzu 12. května 2015 mateřská školka Štefánikova ulice. Ale už je prázdné. Otočte si ho z druhé strany, ono tam bude mít dvě dírky ze spoda. Předáš ho Honzíkovi. Honzíček opatrně udělá kapsičku. Tak, Honzíku, neboj, hezky ho vem pod příškem. A Péťo, zkusí si taky vzít kuřátko. Nepouštěj ho. Neboj. Píče, udělá. Panoušku, opatrně, jenom malinko. Nemačkej ho. Ty jsi nebál ho chytit, ty jsi dobrý. A už jste kluci někdy viděli takhle malý kuřátko? Ne. No a teda taky ne. Tak, Kubíček taky si chce pochovat kuřátku. Davidek? Já si ho chci taky. Tak, Davidku, opatrně, Péťo. Opatrně! Davidek dá na polničičku. Já si ho chci ještě taky pochovat. Tak, počkejte, paní učitelko, je Kubí, Davidka. Ještě někdo chce pochovat? Já. Adélka. Adélka ještě nechovala. Já chci taky ještě. Další na něj. Ne, on skákat. A on skočil na paní učitelku.
Mám ho dát dolů, můžu ho dát dolů. No jistě, zkuste to. Vidíte, jak se pěkně udrží na bílý lku. A takhle musí spát celou noc. A co to je, slepice? To je slepička, to je kuřátka. To je maminka. Která se vám líbí nejvíce? Kterou byste chtěli mít doma? Černá. Černou, jo. No, jaké je to? Takovou. A mně by se líbila třeba taková. Ne taky. Ne taky. Já mám. Mně se líbí černá. Máka, kuřátka. Malinký kuřátka.